déjà vu. I just been in this place before. Higher on the street. OK. Tady je ta voda, more. Tak jdu na to. Fuj, to je nůž. Hej, týpku. Tobě nemám tak rád. Fuj, ty tak. OK lidi, tak dejte odběr na kanál tady toho týpka, co napsal tady ten komentář.